Další záležitost, na kterou je potřeba brát zřetel, jsou tadyhle ty vymezovací pouzdra. Jo? Já tady mám dvě vymezovací pouzdra teďka. Obě dvě ty pouzdra jsou nový a přece je každý jiný. Jo? Jednak to nejzásadnější. Vy už asi jistě víte, jakou funkci tam plnějí ty pouzdra. Jo? A že prostě tam dělají to předpětí mezi ložiskama, nebo oni ho jakoby normujou to předpětí, jo? Podle toho, jak moc to pouzdro stlačíte. A co chci ukázat, jo? V obě jsou nový a myslím si, že rozdíl tam vidíte, jo? A druhá strana. Tohleto je obrobený na soustruhu, jo? Což je správně. A tohleto je jak vypadlo, tak vypadlo. Jo, nikdo to neobráběl. Čili, co to znamená, jo? To znamená, že tady není žádná rovina. To je jedna věc. Druhá věc je, že to je odlitek hrubej. Jo? Tady to je obrobený. Tady máme roviny, tady je všechno v pořádku. Tady ne. Jo, tady to není dobrý, jo. Na to si dejte pozor, jo. Tohle to je prostě šmejt, co mě dneska přišel. Jo. Taky se mi zdá, jo, váhově se mi zdá, že tohle to s tím ložisko, co je obrobený, tak to je i, nebo ložisko, tohle pouzdro, co je obrobený, tak je i těžší, než je tohle to. Tohle to je jakoby na ruku, jo, a to cítím na ruku, je lehčí. Já přinesu váhu a uvidíte to, jo. Prostě tohleto, jo. Navíc, jo, tady je jakýsi i svařenec, jo. Mně to přijde, jako když to udělali z trubky. Jo, dál tady je vidět nějaká vada vevnitř. Jo, to je prostě šmejt normálně. Na to pozor, jo, to je hrozně důležitý element tam. Jo, vidíte to, tohleto je šmejt. Vidíte tam ty nerovnosti vevnitř, jo, tady i od toho soustružení. Že tady jsou prostě tohleto, tam prakticky snad není žádná stěna už, jo. Vidíte tam ten, nevím, jakoby, jak to vzniklo, jo. Mně to přijde pomalu, jak kdyby, když by to byla svařená trubka, jo, jestli mi rozumíte. A tady zvenku trošku vojetá, jo. A hlavně ty čela tady nejsou, jo, je tam nějaký svařenec. Vidíte tam ten vrub vevnitř, ten šéf, to je všechno špatně, jo. Absolutně nepřípustný tohleto, tohleto je prostě šmejt u mě, jo. A takhle vypadá, když je všechno v pořádku, jo. Nebo aspoň jakoby, no nevím jestli všechno, jo, ale takhle to má tak nějak vypadat, jo, u mě. Hej, vidíte tam ty lesklý, že to je celý obrobený, jo. To jsou důležitý věci, jo. Je potřeba třeba, já teda na rovinu říkám, jo, tohle je obě dvě ty pouzdra, jo. Nebo oni to nejsou pouzdra, to jsou vlastně vymezovací pouzdra asi, jo. Vymezovací pouzdra, jo. Tak obě dvě jsou koupený v jednom a témže v obchodě. Jo, a pouze asi výrobce bude u nich jiný, jo, evidentně. A bylo by třeba dobrý, jo, tomu obchodníkovi, když byste to potřebovali, tak mu výslovně tam napsat, jo, při objednávce, aby zkontroloval ty pouzdra, že chcete mít obrobený, jo. Neobrobený neberte. Jo, to je prostě šmejt. Jo. Takže tohleto je za mě v pořádku. A kdyby vám přišlo tohleto, jo, tak to tam nedávejte. Prostě to vám říkám na rovinu, to uděláte chybu. Budete s tím mít pak problémy. Tady ještě vám ukážu starý původní, jo. Jak vypadá. Obrobený, normálka. A to původně je snad ještě těžší, než tam ty, člověče.
vemu váhu a uvidíme. Takže já jdu vážit, jo. Nevím, jestli vy tam co uvidíte, váha už je chudák, jakoby celá taková to, ale já to budu všechno číst. Takže, použité pouzdro, jo. Nemůžu přičíst ani já. 1120 gramů, vypadá to tak, jo. 1121 gramů má použitý. Tohle to, co je obrobený. 1105 gramů a nějaký drobný. A tohle to, co mě přišlo dneska, to neobrobený, to je úplně lehoučký. To má 90 926 gramů, jo. Takže to vidíte, že to původně je nejtěžší, opravdu, že se mi to nezdálo, jo. To původně je nejtěžší, to se mi nezdálo a to, co mi přišlo dneska, je nejlehčí. Takže minimálně, jako o tu váhu tolik ani snad ani nejde, jo, ale minimálně. Jakoby, když byste to objednávali, tak opravdu napsat tomu prodejci, že si přejete, aby to pouzdro bylo obrobený tady na těch čelách, jo, z čela. No, to tam tlačí na ložiska, že jo, to je důležitý jako kráva tohleto. To je jako tadyhle ten povrch totiž hrbatý, jo. To ono si to nějak sedne, jo, ale jak si to sedne, je otázka. A druhá, jako to se tam protočí, jo. To nemá žádnou plochu, to tady bude, tady v tom případě to bude tady na výstupku, jo. A bude se, protočí se to takhle a třetiny tam lítají, jo. To samý druhá strana, jo. Prostě na to pozoru. Je to šmejt, jo, pozor na to. Dneska je taková doba.